Dobré ráno. Vůbec nevím, co mám k tomu mluvit, reálně jsem si myslel, že to bude jednodušší. Ne, nic, tady jsem vstal, kolik bylo, vůbec netuším, ale asi pozdě, protože jsem hnedka vstal a vlastně jsme jeli vyzvednout našeho dědu, s kterým tradičně jezdíme každý rok pro kapra. Tady už teda děda nastoupil a vyrážíme pro kapra. Já teda kapra nejím, já radši řízek, tady už se nese Bobik. Já teda kapra nejím, mě to nechutná, ale určitě členové rodiny ho jí, takže ho kupujem. Ten kapr tam má tak málo vody, protože šel hnedka pod paličku a tady máme kočku, která ho chtěla asi očividně ulovit. Mezi tím, co dědá klep kapra, jsem se já přesunul na půdu, kde jsem šel hledat ozdoby. Našel jsem tady těch pár krabic, nemohl jsem najít světýlka, spoustu věcí jsem nenašel, a i tak, co bylo tady v tomhle, tak úplně bohatě stačilo. Tady už jsem to teda nanosil do obýváku, kde se natáčím znova s ozdobama. Proč to dělám? Tady si užijte záběr na krabice a koule. Tady proč to dělám, sám nevím. Jdem zdobit stromeček. Tu máme stojan a budeme muset odsunout tady tohle křeslo a koberec, aby jsme se mohli dát ten stromeček. Tak, tady bude zrychlený záběr toho, jak prostě jednoduše šoupu křeslo. Tady bych vám mohl říct, proč to byly nejhorší Vánoce, nestihl jsem to. Dobře, řeknu vám to tady, tady jdu prostě jenom přesouvat lampu, jdu dělat prostě místo na ten stromeček. Vesměs, tradičně jsme se celá rodina úplně jako zhádali. Kdo by to čekal na Vánoce? My už jsme se teda pohádali 23., takže 24. jsme měli takovou tichou domácnost, tady jsme stříhali jenom s mamkou papír. A na něj dávám ten stojan, aby jsme to prostě pod tím stromečkem měli hezký. Tady už nesu strom. Vůbec jsem nevěděl, jak ten stromek vypadá, protože jsem ho nekupoval, takže jsem se hrozně těšil, až z něho sundám tu síť a uvidím, jaký je. Stromeček teda moc symetrický nebyl, takže jsem ho tam otáčel a vypadalo to, jak kdybych s ním tančil nějakou polku nebo valčík. Co to zase dělá? Tady jsem tlačil větve dolů, aby to vypadalo hezky. Jdem tančit. Ten stromek byl furt křivej, takže jsme tam ťukli špaličky, aby byl rovnej. Jdem zdobit. Zdobit, chvátáme, nemáme čas, my toho potřebujeme dělat ještě hodně. Stávej! Máme tady koule, máme tady všechno. Co budeme potřebovat? Halo, stáváme! Stáváme! Jdeme dát světýlka. Já jsem vám ještě úplně zapomněl říct, že celý tady ten voiceover nahrávám přes TikTok, protože nejsem schopný to nahrát jakkoliv jinak. Konec hlášení, jdeme zdobit stromeček! Takhle, u stromečku jsme se taky vždycky zhádali, kdo ho bude zdobit, kdo to prostě bude dělat. Letos to dopadlo tak, že ho nikdo nechtěl zdobit, takže jsem to ozdobil sám. Jo, společný čas strávený s rodinou, jupí! Nasadíme špičku, musí být, hvězdu nemáme. A tram teda dá. Máme ozdobeno. Vypadá to krásně, už jak jste si mohli všimnout, máme bílo-červený. Líbí se nám to asi nejvíc, takže jsme to zvolili letos znovu. Pak dávali Grinche, což prostě o Vánocích nesmí chybět. A tady jsem se snažil natočit, jak se koukám na toho Grinche, ale nedržel mi telefon, takže bohužel. Pak jsem toho moc netočil, ale tady už jsem vlastně málem usnul. Jo. A jeli jsme k tačkovi oslavit Vánoce společně. Tam jsem dostal svůj první vánoční dáreček, takže jsem tady happy jak dva grepy. Strašný. Dobré ráno, jsou Vánoce! Tahle kytka v mém pokoji mi připomíná mě a přesně takhle jsem zničený rokem 2022, takže ať už skončí a je 2023, tvoj začátek nový všechno, i když to možná bude stejně na hovno. Tady jsem tančil, nevím z jakého důvodu, proč jsem to dělal. Tady už si dávám snídani, klasicky cukrový a kafičko. Nevím, proč jsem dělal tolik záběrů, když to jsou jenom perničky a kafe. Tady dávali noc v muzeu, to mám rád, ale moc jsem to nesledoval. Jo, tady jsem se snažil nahrát to, jak jim perníček. Já nevím, proč to dělám. Prostě se pokochejte, jak jim perníček. Ach jo. Jo, tohle bylo mega vtipný, teď už to tak vtipný není, ale tady jsem prostě jednoduše začal. Jak začal? Prostě jsem točil TikTok, takže tada. Viděl mě soused a koukal na mě jak na debila. Tady někam jedem, ale absolutně netuším kam, ale věřím, že se to za chvilku asi očividně podle záběru dozvíme. Dělej. Jedeme na hrob zapálit svíčku tradičně, jako každý rok jezdíme zapalovat svíčky. Tady si užijte to, jak zapaluju svíčku. Tímhle záběrem jsem si zařídil, že neuvidím zlatý prasátko, jinak to byla čočková polívka. Yes.
Pak jsem se šel zase koukat na nějaký pohádky, dávali Shreka, klasika nesmí chybět. Shrek. Tady jsem natáčel další TikTok, při kterým jsem málem zhodil lustr. Očividně mi to podle záběru nevadilo a začal jsem tverkovat. Tady jsem se točil, jak se celý den nudím, protože fakt nemáme ty Vánoce tak nabitý, abych vám tady... Prostě je to taková pohodička, chill, takže yes, ta nuda tam přes ten den byla a víte, jak je divný se točit při tom, když se nudíte, nebo že děláte, že se nudíte. Dostal jsem za úkol zabalit poslední dárky, co máme doma. A jelikož jdeme za 2 hodiny jíst, tak bychom si měli asi chvát, já bych si měl chvátnout. Hned vám ukážu, co jdu balit a jak letos jsme se ségrou na tom byli špatně s dárkama. My absolutně se ségrou nemáme žádný nápady, co kupovat rodičům, takže jsme jim koupili kafe. Kafe. Kapslový kafe, prostě to nevymyslíš. Ale spotřební dárky jsou prostě jedny z nejlepších, takže jsme koupili rovnou 4, tady tyhle jsou hnusný, takže si je nekupujte. Kdo musí skrze laktózu, tak vás lituju. Chtěl jsem to zabalit do takovéhohle cáru papíru, který mi tam ségra nechala, ale já jsem kluk šikovná a poradím si s tím, takže jo, zabalil jsem to tak, aby to prostě zepředu minimálně nešlo poznat a tram tada dá, tak nádherný dárek a takhle to vypadá zezadu. Je to strašný, ale účel to splnilo, nikdo nepoznal do poslední chvíle, co to je. Mua, jdeme dál. Já jsem myslel, že vám ukážu, jak vypadají pořádný Vánoce na sněhu a ono to jakoby za ten den stihlo nějakým způsobem roztat, takže vám sem hodím záběry tak, jak to vypadalo před 2 dnama, když jsem k Sanka přijel. Teď už tady zbývá jen pár hromad sněhu, ale nevadí, to úplně stačí. Tady už se teda začínáme chystat na večeři, mamka smažila řízky, tady mi řekla, ať natočím, jak balí kapra. Tady jsem vám udělal sexy záběr na obalený řízek. Tady jsem se natáčel s řízkama, jak se smaží. Ach jo. Tak, jdeme se slavnostně oblíct. Zjistil jsem, že spousta lidí prostě chodí ke štědrovečerní večeři třeba v teplákách. Nevím, já bych to nedokázal prostě. Miluju tepláky, ale ne až do takovýhle míry asi. Nikam nejdu. Tak, tady vám ukazuju už naší štědrovečerní table. Jsem tam zase já, abych tam prostě nebyl málo a máme tam tenhle ten slej vysavač, takže Slej. Outfit check, prosím tě, popiš nám, co máš na sobě. Takož tak. No. Řekni. Mám zelenou bundu. No. No. Mám zelenou bundičku. Kolik stála? A co máš dala sobě? Šatičky. Šatičky, ukáž. Shein. Kolik? Ponožky? Hezké. Já mám na sobě černé tričko a bílou košilu. To je všechno, konec hlášení. A takhle vypadal náš stůl předtím, než jsme se šli k němu pořádně nadlábnout. Rybí polívka. Jak nemiluju ryby, tak přesně tak moc miluju rybí polívku. To je jedna z mých nejlepších polívek. Ještě s tím rohlíkem. Mňam. Dokázal bych se toho přežrat. Tady mi maminka už nabírá bramborový salát, který já teda moc nemusím, takže jsem si dal jen trošičku. Dělali si tam ze mě srandu, že to vypadá, jak kdyby mi nedávali najíst. Ale nebojte, dostal jsem k tomu ještě řízek. Stejně jsem to celý nesnět, protože já nejím prostě. Tady jsme si šli setřít los. Krásnej. Vyhrál jsem 100. 100. Z celých 24 políček jsem vyhrál jenom 100 a to můžu být rád. Tady jsme krájeli jablíčko a všichni jsme tam měli hvězdičku, takže nikdo neumře. Jupí. Bože. Tady jsme pouštili lodičky s tím, že já jsem zůstal sám a ségra s mamkou se přiblížili, což sedí, takže budoucnost. Právě jedu pro babičku a pak už jdeme ke stromečku. Tady jsem si chtěl postěžovat a babička zrovna přišla. No sláva, už jdou. A takhle vypadá náš stromeček, když na něm hoří prskavky a jsou pod ním dárečky. To je tak krásný. Slej, to je strašný. No, nicméně, jakožto nejsem nejmladší, ale ségra to dělat nechtěla, takže jsem si k tomu sedl já a rozdával jsem dárky, nebavilo mě to, ale kdo jiný by to udělal než já, že? Takže jsem to dělal já. Tady to vypadá ty záběry hrozně hezky, ale atmosféra byla tak hustá, že by se dala krájet. Tady už mamka kouká na dárek, který jsme jí koupili. Ano, koupili jsme jí papír. A dědovi babičce jsme koupili igelit, tada! Tady už prostě máme rozbaleno, chillujem, koukáme na pohádky a život je fajn. Krásný a veselý. Slej! Dobrý den, vítám vás u videa, co jsem dostal k Vánocům. Vezmem to rychle, nebudu to okecávat, nedostal jsem žádný iPhone, nic takovýho.
Já to ani nechci. Jako první jsem dostal tady tuhle tu zelenou taštičku, takže se jdem hnedka mrknout, co je uvnitř. Sprcháč Old Spice, deodorant straight a vánoční svíčku. Slej. Tohle jsou černý tepláky, který jsem potřeboval, protože mám jenom jedny černý tepláky a černý tepláky nosím nejčastěji, spíš furt. Takže černý tepláky už jsou zasraný, protože jsem je měl hnedka na sobě. Hrál jsem si s dětskama v bahně. Jako další jsem dostal fialový tepláky. Já myslím, že vám to stačí takhle ukázat, co chcete vidět na teplákách. Další je fialová mikina, kterou nebudu nosit společně s těma fialovými teplákama. Původně to byl záměr, že to budu nosit společně, ale když jsem to pak viděl, jak to vypadá společně dohromady, tak ne. Co by to bylo za Vánoce, kdybych nedostal ponožky 6 párů. Černá čepice, miluju, ztratil jsem černou čepici, takže se hodí. Pak jsem dostal něco po holení. Pak jsem dostal Nivea Men. Sensitive. Sotting. A pak babička opět nesklamala a dostal jsem šachy. Děkuji, babi. Pak jsem ještě dostal tohle z toho krátký. Krásný tričko a hrníček na kafe, takže... Slej, je to hezký. A tohle je všechno, doufám. Penízky jsem ještě dostal. Čím jste starší, tak tím horší je dárky kupovat a i dárky jako nějakým stylem jako dostávat, nebo si o ně říkat, protože nevím, co chci. Já si všechno sám koupím a tak, konec. Doufám, že jste si tyhle ty Vánoce užili více než já, ale i tak jsem si je užil... Vánoce. Tenhle ten vlog byl hodně divnej. Já neumím vlogovat. Tohle je asi to nejlepší, co ze sebe dokážu dostat. TikTok verze. Užívejte a vidíme se u dalšího videa. Bye!